vydání našeho prvního společného videa Hard Emo. Moment, on to poslouchá. STARÝ! Moment, on to poslouchá. STARÝ! To je koko. Ma prdel poznáš předově. Jak netká to skurvený pivo. Zvláštní den. Frontman Slayerů slaví 60 let. Výročí 1944 den D. Ty slavíš 5 let přátelství s Melicharem a já mám narozeniny.